sedím tady s Ludmilou Včelařovou, která je absolventkou oboru experimentální biologie a v současnosti studuje první ročník doktorského studia experimentální biologie. Jak ses k tomuto studiu dostala? No, ta cesta k tomuto studiu byla poměrně dlouhá, tím nemyslím jenom vzdálenost mezi mým bydlištěm v Karlovarském kraji do Olomoucí, ale celkově, protože já jsem vždycky měla pocit, že ta biologie ke mně patří, že to je věc, které bych se chtěla věnovat, zejména pak tedy nějaké rostlinné fyziologii. Ale do prvního ročníku gymnázia jsem měla tu představu, že pokud chce člověk dělat biologii, tak ji buď to učí, a nebo dělá nějakou klasifikaci, systematiku, což nebyl směr, kterému bych se chtěla věnovat. Nicméně jsem měla obrovské štěstí, protože jsem se na konci prvního ročníku gymnázie dostala na letní školu matematiky, fyziky, chemie a biologie, která vlastně byla pořádaná pod záštitou Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. A absolvovala jsem přednášku pana doktora Wintra, kde jsme měli různé praktické ukázky mikroskopování a tvorby různých řezů. A on celkově tím, jak to prodal tu biologii, tak mě absolutně nadchl. A já ve chvíli, kdy jsem pak přijela domů, tak jsem si sedla k počítači, otevřela jsem katalog oboru a našla jsem experimentální biologii. A já jsem si tam pročítala, že jo, práce v laboratoři, teď různé ty popisy uplatnění a strašně mě to nadchlo. Takže od toho prvního ročníku jsem věděla, že prostě experimentální biologie, jo, to je prostě ono, to chci dělat. Nicméně, když jsem pak ve čtvrtém ročníku si dávala přihlášky, tak jsem se hlásila ještě do Brna na speciální biologii, kam jsem přijímačky udělala ještě před maturitou. A když jsem se pak vydala do Olomouce, tak jsem, tak říkajíc, vyhořela na chemii. A v tu chvíli to byla pro mě obrovská rána, kdy já jsem opravdu odjížděla, myslím, že jsem seděla v tom vlaku a v aplikaci mi vyskočilo, že nepřijatá, že jsem nesplnila ten počet bodů, nebo co tam bylo. A vím, že jsem byla strašně jako taková smutná, zraněná, ale říkala jsem si, dobře, tak ta Olomouc není mi prostě souzená, půjdu do toho Brna. Ale pak jsem zase jela na letní školu, už po čtvrté v té době, kde zase byl pan doktor Winter. On mi říkal, jako tak proč se prostě neodvoláš, zkus to, jako za to nic nedáš, že? No tak jsem se odvolala, nic se nedělo 6 týdnů a říkám, do 15. srpna prostě, pokud se mi neozvou, tak jdu do Brna, mělo to tak být. No a přesně 15. srpna přišel dopis, že mě berou a teď bylo takové to rozhodování. Jít do Brna, kde mám všechno zajištěné, včetně ubytování, už jsem měla objednaný IC, úplně všechno, nebo vykročit do neznáma, do Olomouce, kde nevím, jak to bude, skrz zápis, skrz nějaké to ubytování a tak. No a vykročila jsem tedy vstříc Olomouci a byla to asi nejlepší věc, kterou jsem zatím udělala ve svém životě, protože zaprvé tento obor mě absolutně naplňuje, práce v laboratoři mě baví a hlavně jsem tady potkala spoustu skvělých přátel a neskutečně inteligentních lidí z řad kolegů a vyučujících. Bavme se teda o tom bakalářském studiu. Jak bys ho popsala? Kolik je tam praktické výuky, kolik je tam teoretické výuky? Bakalářský program je velice rozmanitý. Máme tam vlastně všechno, v prvním semestru dokonce i matematiku, fyziku. Jsou tam různé oblasti, jak biologie, tak chemie. A je to super pro někoho, kdo třeba neví, které oblasti se chce přesně věnovat. Jestli bych chtěl spíše do té rostlinné říše nebo do té živočišné, protože ten první ročník je takový srovnávací, abychom si srovnali znalosti, že jo, přece jenom pocházíme z různých škol, kde i ta výuka probíhala jinak. A pak od toho druhého ročníku už jsou takové specifické předměty, je tam třeba fyziologie živočichů, je tam fyziologie rostlin, je tam například genetika. Takže opravdu si člověk jako sáhne do všech možných směrů, je tam i třeba biochemie a nějaká malá část biofyziky, takže tam se člověk tak jako vyprofiluje a zjistí, jakým směrem by se dál vydal. Tím, že spousta těch cvičení je i prakticky, tak si i vlastně vyzkouší to, co třeba obnáší ta daná práce nebo to zaměření. A to si myslím, že je obrovská výhoda, protože mám různé spolužáky nebo kamarády z různých oborů, různých vysokých škol a dost často je problém to, že se sice všechno naučí teoreticky v té škole, ale pak vylezou a z praktické stránky prostě nic neumí. Kdežto my opravdu si sáhneme na všechno. Jo, od začátku nějakých laboratorních technik, kdy se učíme pipetovat a měřit a míchat vzorky, až prostě po nějaké testování nebo ukázky různých metod genového inženýrství. Říkala si teda, že studenti, kteří absolvovali bakalářské studium, tak tyto svoje znalosti můžou dál prohlubovat dvěma různými směry. Mm-hmm. Jaké ty směry jsou a jak se mezi sebou liší? Nám se experimentální biologie na magisterském programu dělí na větev experimentální biologie a experimentální biologie rostlin. Ta experimentální biologie je zaměřená na člověka. Máme tam spoustu předmětů, kterou vyučují vlastně odborníci z Lékařské fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Jmenovitě se jedná o předměty jako třeba klinická biochemie, klinická imunologie, farmakologie či patologická fyziologie.
Naproti tomu, když máme tu experimentální biologii rostlin, tak tam se člověk zaměřuje opravdu na ty rostlinky, na výzkum a výsledku je z něj vědecký pracovník. Kdežto pokud absolvuje tu experimentální biologii jako takovou, tak zaprvé má možnost získat akreditaci pracovníka, který se může pak vydat do laboratoří na syntézu léčiv či medicínských laboratoří a může si vlastně pak do budoucna vybrat, jestli zůstane spíš v té vědě, anebo jestli se vydá tou dráhou třeba technika, řekněme, v nemocnicích, ať už na oddělení třeba hematologie, biochemie, nebo mám spoustu spolužáků na klinice asistované reprodukce například. Jak probíhá spolupráce s vyučujícími? Pokud můžu srovnávat své zkušenosti s vedoucími nebo třeba s vyučujícími, se zkušenostmi mých kamarádů z gymnázia, kteří jsou na různých školách, tak si myslím, že náš obor je na tom velice dobře. Já jsem opravdu nezažila, že by byl cokoliv problém se s vyučujícím domluvit, ať už třeba účast na semináři, kdy třeba účast musí být 100%, ale dám příklad, mám chřipku, mám horečku, nemůžu, není problém se domluvit. Jo? Co vím třeba od právě těch spolužáků z Gimplu, tak dost často to vyučující vůbec jako nechtějí slyšet nebo třeba na e-maily studentů absolutně nereagují, což je zarážející. Tohle se u nás ještě nestalo, myslím, že se to nestane. Samozřejmě, co se pak třeba týče vedoucího na nějaké další práce, tak já jsem si už v prvním ročníku bakalářského studia našla vedoucího bakalářské práce, pana doktora Pěnčíka, který provází vlastně celé mé studium, protože mi vedl i magisterskou práci a v současné chvíli i mým vedoucím doktorátu a měla jsem obrovské štěstí na něho.